Blade Arena to teda úplně rozsekal, fakt jako mě k tomu vyhecoval, spíš já jsem to ani jsem to neplánoval a Blade Arena to sám tedy spustil, tady tu brutální akci, takže jdeme na to. Nebo ne? Tak asi ještě zastavím Nedělej to, kamion, jestli nedělej se to, já ti radím. dostraně. Já už jsem to parkoval na benzínce. Je, věříte, jo, to je Nedělej dobrý. to, radím ti. Tak pojď, Grolíku, už můžeš, Máš už veska můžeš, na vytáhl špejly, jsem si určitě. motor. Tak pojď. Ono zdraví. Hrozný Ještě plameňáčku, přizvi manželku k hrozný. tomu. Ty jo, příšerný. No, plameňáček by měl jíst pálivý Ty papriky. blbče, nedělej to, To nedělej není to! pravda. On to fakt Ježiš, mě udělal. se sekl stream, to se děláte srandu. To se bude na záchodě cítit, jak plameňáček. Bladerino, ty jo, ten to tady vyhajpil, Nechci posál. s To týma Ježiš, dobrým to fakt plameňáčkem. on to fakt A neudělal. Nedělej to! vyhajpil mě k tomu, abych sežral tady tu Žiž, nedělej chili to. papričku, brutálně pálivou, sušenou chili papričku. On to fakt jde A udělat. baněr. Tak šup, nebo kecavej a jes. Jdeme na to. Nedělej. No my jsme Nejest to, udělali nejest, nejest týpa. to, proboha, nejest to, jsi blbej, nejest to. To je vůl, on to snědl. Proč to jíš? Má On to hrozně snědl. pálí, Proč bude to to jíš? šíleně pálit. Možná, hele lidi, Ty vidím ať se děje zakázku, cokoliv, Rolíku, kdyby pojď se na náhodou to jsme mrknu. ukončili stream, tak vám děkuji za sledování dnešního streamu. A my tedy jdeme na to. Jdeme tady na to. Bladerino hype, čili paprička tedy na tvou počest. Jdeme na to. Nežer to, fakt to nežer, Nedělej to, nežer to, vím, já o ti čem mluvím. radím. Já to musím udělat. Tady jde o mou To je vůl, čest. to je vůl prostě. Proč to žere? Jdem na to, nebo? Tady jde prostě o čest a jdeme na to. Nežer to, ty jsi No. hrozný sellout, tyjo, nežer to je šílený. To je vůl. Chtělo by ten do toho dát nějakou hudbu, sestříhat to a bylo by to zajímavý, no. Tak, dobře ti tak, máš to mít. Velká Teď se dívejte, kopasa. jak to s ním zamete. Blbec. Už papáš. Dívejte na něj, Je sranda slyšet jenom jo? ty Jsi hluky, ale spokojený? vlastně nevím, jak to Spokojený ve blbečku, funguje. spokojený, no? Máš co stěl? Za No co, ti 500, do vole, to to ti za to dáš? stálo, že? Ne, magor. Dívejte na něj. To je idiot. Jo, to zabál. Ten to zabalí, to je marný, ty. Jako, bude tě bolet břicho, já vím, o čem mluvím, nedělej to. No, a máš to. Hele, ti poradím, hele, dej si mlíko. Mlíko si dej, pomůže ti. Fakt. Plodem to hledáváš teda zvuky. Ty vole, dej si mlíko. No, ti říkám. No. Vidíš to, pohoda. To pálí. Chceš radši se zákem ještě, ty ti ještě pomůže, ty jo. Také je papričky, no ty no. Tomu výku mám tady zamražený Pandočan. kabel. No, seš v prdeli, víš co, ty jo. Tak fajn, ty jo. Víš co, my už tě necháme, svým utrápení, ty jo, se s tím tady morduj.